Nexen Vingard Snow G3 VH21. Novinka zimy 2020 od jihokorejského výrobce Nexen představuje jedno z nejlepších přezutí v ekonomické třídě. Díky skvělé pružnosti a vylepšenému vzorku totiž pláště drží jako přibité na mokru i zasněžených cestách. Jednoduchý symetrický vzorek vypadá nenápadně, ale je v něm mnohem víc, než se může na první pohled zdát. Jeho ostré lamely se zařezávají do podkladu ze stovek různých úhlů a poskytují tak výbornou stabilitu a záběr za nepřízně počasí. V rameni části si můžeme všimnout širších bloků a hlubších drážek. Ty slouží k lepšímu odvodu vody, což chrání váš vůz proti aquaplaningu. Směs obsahuje až o 20% více siliky než standardní zimní pneumatiky. To se projevuje lepší přilnavostí na sněhu. Kromě jízdních vlastností potěší i fakt, že pneumatiky na českém trhu pochází často ze Žatce, kde má Nexen výrobní závod. Design ocení především řidiči vozů nižší a střední třídy. Pořídíte ho v průměru od 14 do 16 palců ve 47 rozměrech.